Toto je event, tentokrát ne poprvé z Robloxu, ale z American Truck Simulatoru, celkově z SC Software. A máme tady event, gift, delivery a máme tady postup a musíte mít účet World of Trucks a tady musíte odvést 6 zakázek a mít druhou úroveň nebo postoupit na vyšší úroveň. Tady to je nahoře, no a musí. Já už tadyhle teďkon mám objednanou zakázku, musíme to mít přes World of Trucks. Jo. No a musíme prostě odvíst tadyhle 6 dárků speciální. A jestli vás zajímá, co teďkon dělám, tak to ano, tadyhle teďkon dávám event s Icebreaker. 30 minut, nevím, jestli to fakt bude, ale teďkon. No a jinak, co nám to k tomu eventu dá počkat, kudy mám jet, jej dá, teďkon docela bourám. Co nám to dá? Speciální barvičky, takový, který se na kamiony, což se určitě vyplatí, event, hodí se, jinak si to budete muset koupit potom za 50, 0,50 eur, s myslím, nebo aspoň to minimálně dostanete slevičku. Ok. Ok, někdy si teda fakt říkám, že teďkon jako tu myš teďkon docela dost budu používat a hejda. No, se toho teďkon moc dobře nevadí, mám to docela, ale teďkon to mám docela poškození, dnes mi tady dělat takový kraviny, furt jenom zapínat a kvůli tomu dávám ruku pryč z myšky. A tak prostě no. Balbang. Jo. Tak a máme tady už teda prý. No. Připravený ten náklad. A jsou to teda dárky. Takže a musíme jich odvést 6 a přitom pozbírat pár levelů, ano, tak to vypadá ten dárek, bylo to tady i minule, musíme to prostě dovíst a potřebujeme k tomu účet World of Trucks. Doufám, že tohle ta informace vám bude stačit, loučím se s váma a bye bye bye. Ok, takže teďkon už tadyhle, hejda, já jsem to neměl pozastavit. No každopádně, mám tady dárky, teďkon tady budu couvat. Takže jo, to jsem až na 9, jo, to nemohli dát na jedničku, jo. A tak asi teda jo, když to tak chtějí, kam to bude, chtějí to sem, no tak. Proč jsem si dával tu kabinu největší, kvůli tomu, abych měl, protože ty kvůli tomu tadyhle mám z delší tadyhle toho kamiona. Jsem to dělal špatně. No, každopádně, jak tady můžeme vidět, už tady je poslední zakázka. Stačí jenom toto a zároveň k tomu dostanu toto. Takže, jestli to nabourám, tak teda ne nabourám, ale jestli to dovezu, tak musím doufat. No jako dovezu to teďkon, ale doufám, že v tomhle do tohohle z toho města jsem už nevezl ten dárek, protože já jsem do tohohle z toho města už jestli, ne, nesmím to zakřikávat. Já jenom doufám, že jsem semhle nevezl, protože když povezeme dárky do města, kde už jsme dárky vezli, tak se to nepočítá. Takže to je takhle holč blbý. A jejda, já jsem tady naboural. Jsem jen zajíčky takhle blbě s tím dlouhým táčem. To není jako v Evropě tak, že by se vám třeba zvětšila kabina tady. Ale ne, oni musí prostě zdelšit tu nápravu a k tomu zdelšit ten prostor vzadu. Ne, že by to třeba zvětšili to, co tam je, ale musí to udělat takhle, no. Radši jsou evropský kamiony a proto mám tady mody, ne přímo v tomhle, ale
tom dalším, no. Teďkon já bych, no, je tady docela málo místa, takže bych to nemohl odpojit a potom tam zajet jinak, takže to spíš dělal tak, že takhle pojedu, takhle. Teďkon takto, tak, 2 minuty a 7 vteřin parkování a plus ještě tam bylo trošičku delší věc. A jo, tadyhle ten maník, tady co je, ten co tadyhle prostě sedí, prostě já to pozastavím, prostě tadyhle přesně tenhle. Ten tam furt jenom sedí, ne, že by mi třeba navigoval, ne, on tam prostě čeká, dívá se na hodinky, tak ví, teď on, jenom takový, no tak když přijede, no tom to trvá, protože oni to udělali tak jakože, aby to vypadalo jako když si člověk tam říká, ježiš, když přijede, to trvá, no a tak se podíváme na hodinky, no, to už je takový čas, tak když už přijede, a já tady teď docela bourám. Možná by... odpojit? Ne! Tak co řeší? No, já bych spíš šel dopředu. Dopředu... I když ono to bylo spíš v tom vzadu... momentě. Tak. Přeskakovat to nebudu, chci XPčka. Navíc už tady jsem skoro. Takže... museli to dávat zrovna do devítky, nemohli třeba do jedničky, tam by to bylo mnohem lehčí, ale tak... jo, tady. Tak, a prosím, ať jsem v tomhle městě už nebyl, prosím, já prosím, tady celý je SC software, vynikající, a musíme taky postoupit o nový level, což se stalo, pracant, a jo, nový level, jsem si říkal, no tak, nějaká to vysoké hodnotí, já prosím, jo, ale ještě tady nemám úroveň, ale jo, jinak to tadyhle mám OK. Takže takhle. OK, už jsem zjistila jak na tom. Má to dvě úrovně, teď udělám tu další, takže už mám něco odvezeno. Taky jsem si trochu vylepšil táč, no. Takže tak. OK, takže teďkon možná, pokud jsem tuto zakázku už nejel, jako do San Francisca, odkud... jo, jasně, ještě tady rovně. Takže tady odbočíme a doufám, že jsem semhle tu zakázku ještě nevezl. Protože to by bylo jinak špatné. A já si myslím, že ne. Nebo aspoň doufám v to. Abych měl ten event, protože už stačí jenom jedno. Jsem tady zase naboural, nevím, proč většinu mám vždycky tendenci tady naboural. To takhle daný ty koše. Takhle špatně. A určitě teď budu bourat nejvíc ve videu. No jasně, tadyhle bych normálně naboural. Já nevím proč, ale vždycky mám takovou tendenci tadyhle vždycky ve videu docela bourat. A jestli mě teď slyšíte trošičku méně na hlas, tak se omlouvám. Budu mluvit trošičku teď hlas, protože já tadyhle mluvím asi potišejc kvůli tomu, že velice doufám, že to takhle bude, že stačí už jenom takhle zaparkovat a budu mít ten event, prosím, protože už tyto dárky vezu, já se strašně těším na ty věcičky dovnitř, úplně, když jste mě teď viděli, jak úplně ta tvář natěšená, úplně se směje, asi nějak tak jako v Robloxu, tak, aby to bylo fakt tekon, jo, teď, by to bylo jako v Robloxu, jako to. Proč takhle vždycky bůrám tady do tohohle, tam do tohohle plotu, sakra. Já s tím si zničím náklad. Ale já se strašně těším, jo, jaký je zpráva nějaká. Zase asi komentuje někdo na YouTube. Prosím. No, prosím. Tak. Odpojování návěsu. Přihlašování k World of Tracks, prosím, dobrá práce, jo, prosím, jak tady jsem tady nebyl, jo, ještě taková. Event dokončen, ty kraso, jo, event dokončen, delivery, takže, teď tady udělám střih,
Ono by se to asi mělo spíš počkat. Otevřít, ano. Jo, tady se budu muset přihlásit, takže mezi tím, než se přihlásím, tak potom bude střih. Máme to tady, stačilo se připojit a odpojit a jenom připojit a je to tady. Nice. Ok, pokud se vám toto video líbilo, nechte video lajkem, loučím se s váma a bye bye bye.